Dobrý den, dámy a pánové, a především pak mý vážení čestáci, já vás opět vítám u mého povídání a dnes budeme pokračovat v Blanokřídlém hmyzu. Toto video přímo navazuje na předchozí kapitolku, to znamená, abyste měli všechny informace ucelené, doporučuji se nejprve podívat na předchozí díl. Pokud jste tak učinili, tak paráda a my můžeme jít na to. Vzpomeňte si, my jsme se bavili o takzvaném Blanokřídlém hmyzu a ten jsme si rozdělili na dvě skupiny. A to podle toho, jakým způsobem přisedá zadeček těchto živočichů k hrudi. U širopasích přisedá zadeček obvykle celou plochou na hruď, kdežto u zástupců štíhlopasích bude mezi hrudí a zadečkem tenká stopka. A o kom si vlastně budeme povídat? Tak budeme si povídat třeba o včelách, o mravencích a jim podobných živočiších. Myslím si, že by to mohlo být poměrně zajímavé. Tak už pojďme na to, začneme takzvanými lumky. Lumky poznáme obvykle podle toho, že samice těchto živočichů mývají poměrně dlouhé kladelko. Zde na fotografii vidíme konkrétně lumka velkého. My jsme si minule říkali, že existuje určitý vztah mezi kladelkem a žihadlem, ale v tomto případě se opravdu jedná o kladelko, takže není třeba se ho nějakým způsobem bát. A proč vlastně samice lumků potřebují takto velké kladelko? No, je to proto, že oni obvykle kladou svoje vajíčka do larev jiného hmyzu a tyto larvy obvykle žijí v nějakém dřevě. Podívejte se na tuto fotografii, kde vidíte lumka, který zrovna používá své kladelko ke kladení vajíček. Oni dokážou pod tím dřevem vycítit nějakou larvu a přímo do ní injektují svoje vajíčka. Takže larvy lumků po svém vylíhnutí úplně vyžírají tu hostitelskou larvu. Ta představa je úplně hrozná, s tím asi souhlasíte. Lumci jsou ale v přírodě nesmírně důležití, protože oni regulují počet dřevokazného hmyzu. Budeme stačit jeden jediný zástupce, a to například lumek velký. Opět, já to říkám často, ale myslím si, že to je nádherný živočich. Druhá skupina, o které si budeme povídat, jsou takzvané žlabatky. A já si myslím, že útvary těchto žlabatek jste v přírodě už viděli stoprocentně. Žlabatky jsou poměrně drobným hmyzem, který klade svoje vajíčka obvykle na rostliny. Tak to nějak vypadá žlabatka. Fotografie je samozřejmě násobně zvětšená. Na první pohled by vám mohla připomínat nějakého křížence včely a mravence. A jak už jsem říkal, žlabatky kladou svoje vajíčka na rostlinné orgány. A po svém vylíhnutí začnou larvy žlabatek produkovat takové speciální chemické látky. Ony vlastně produkují rostlinné hormony které donutí ten rostlinný orgán ke zrychlenému růstu a potom ta rostlinka vytvoří takovýto zvláštní útvar. Zde konkrétně vidíme hálku na růži. Kdybychom tuto hálku vzali a rozřízli, tak bychom uvnitř s velkou pravděpodobností našli larvu žlabatky. Dle mého názoru asi nejznámější hálky jsou hálky na dubových listech. Tak toto potom může vypadat. Jak už jsem říkal, možná jste něco podobného už v přírodě viděli. Opět mi bude stačit jeden jediný zástupce, a to konkrétně žlabatka Duběnková. Podle toho druhového jména byste asi dokázali určit, na které rostliny klade svoje vajíčka. No a my se dostáváme k sociálnímu hmyzu, to znamená hmyzu, který dokáže vytvářet ohromné kolonie, které i přes svůj počet fungují nebývale efektivně. Jako první tady zazní mravenci, mravenci jsou určitě všem známý sociální hmyz, který vytváří poměrně velké skupiny. Stačí se podívat do nějakého lesa a s velkou pravděpodobností tam najdete takovýto útvar. Tomuto mravenčímu městu se samozřejmě říká mraveniště. Mraveniště mohou mít mnoho podob, nemusí to být takovéto kopy, ale mravence můžeme nacházet například i ve dřevě. Existují takzvaní dřevokazní mravenci. Pokud jste na svých toulkách přírodou zvědaví jako já a pokud se například rádi díváte pod kůru pařezu, tak jste možná tyto mravence překvapili. Určitě víte, že hlavou celé kolonie je královna a královna má vlastně jeden jediný účel a to je především kladení vajíček. U tohoto sociálního hmyzu vlastně funguje takzvaný matriarchát, kdy hlavou celé té kolonie je jedna velká samice. No a aby mohlo mraveniště fungovat efektivně, tak je zapotřebí, aby tam měl každý svou příslušnou roli. O chod celé kolonie se starají dělnice, ochranu celé společnosti potom zajišťují například mravenčí vojáci. Ta spolupráce mravenců, i když probíhá často pouze na základě nějakých chemických látek, je naprosto fenomenální a opravdu oni dokáží fungovat nebývale. Jsou zaznamenané příklady, kdy například mravenci přežijí povodeň a to tak, že si z vlastních tělíček vytvoří takový speciální vor. Pokud budete mít čas, určitě se podívejte na nějaké dokumenty o mravencích, stojí to opravdu za to, věřte mi. Jednou za čas, v okamžiku, kdy je zapotřebí založit novou kolonii, tak probíhá takzvané rojení. A při tomto rojení, při těchto námluvách, se můžeme setkat s mravenci, kteří jsou okřídlení. Je to v podstatě proto, aby nebyli vázáni na nějaké úzké území. A můžete si všimnout, že tady máme dva páry blanitých křídel. A nějací zástupci, například mravenec dřevokas, u nás poměrně běžný mravenec mravenec lesní, a nebo si můžete pamatovat i mravence žahavého. O mravencích a jejich způsobek života by se dalo mluvit téměř do nekonečna, ale bohužel na to tady nemáme úplně prostor. Opět platí, kdo má zájem, tak si informace rád dohledá. Podíváme se ještě na vosy. Vosy jsou typickým dravým hmyzem žlutočerného zbarvení. Zde vidíme naprosto ukázkovou fotografii vosy a můžeme zde pozorovat takovou tu speciální přírodní strategii, kdy ten živočich je výrazně zbarven. Ale on si to může dovolit, protože tím dává ostatním najevo: pozor, nezahrávej si se mnou. Vosy jsou totiž vybavené hladkým žihadlem, kterým dokáží opakovaně bodnout. Někteří z vás už jste toto zažili a dáte mi asi zapravdu, že to není úplně nejpříjemnější zážitek v životě. Tady je pak velký rozdíl od včel, které mají na svém žihadle takové zářezy, které pak nedovolují snadné vytažení toho daného žihadla. A představte si, že vosy uměly vyrobit papír dávno, dávno před námi. Oni si totiž staví papírová hnízda z rozžvíkaného dřeva. Možná jste někdy viděli vosy, které létají například na strom nebo na nějakou dřevěnou lavičku a to je proto, že oni ukusují dřevo, které potom využívají na stavbu svých typických hnízd. Zástupci například vosa obecná, naše typická vosa, no a do této skupiny se také řadí sršeň obecná, určitě budete znát, je to dravý živočich poměrně velikého vzrůstu. Podívejte se na hlavičku té sršně a všimněte si toho typického znaku. My jsme si říkali, že blanokřídlý hmyz má na hlavě dvě velké složené oči a potom tři jednoduchá malá očka. Tady je to krásně vidět. A my putování blanokřídlým hmyzem zakončíme povídáním o včelách. Včely jsou velmi důležitým hmyzem a jedná se o živočichy, kteří sbírají pil pro své potomstvo. A to má pro přírodu dalekosáhlé důsledky. Podívejte se na tuto úžasnou fotografii, jak je ta včelka úplně obalená pilovými zrny. Mezi rostlinami a včelkami se vyvinul těsný vztah, kterému říkáme symbioza. Je to vztah, ze kterého mají výhodu oba. Rostliny nabízejí včelkám sladkou šťávu, včelky jim na oplátku pomáhají s rozmnožováním a máme tady situaci win-win, to znamená situaci, která je výhodná pro oba dva členy. Včelky sbírají pil pomocí takových sběrných kartáčků, a pak můžeme najít včelku, která má takovéto velikánské zásoby. V České republice máme spoustu šikovných lidí, kteří se věnují včelaření, a my tak známe chuť včelího produktu, kterým je samozřejmě med. Med je směsice mnoha látek, kde nacházíme například jednoduché cukry, jako je glukóza, fruktóza, potom nějaké minerální látky, enzymy a tak dále a tak dále. Určitě, pokud máte možnost, občas zařaďte med do svého jídelníčku. A také asi víte, že včely dokáží produkovat vosk, no a z tohoto vosku si potom staví své plástve. Ostatně, celé společenství těch včel je naprosto unikátní. Budete asi vědět, že podobně jako u mravenců, tady máme královnu. Úlohou královny je klást vajíčka. Představte si, že ona je vybavená hladkým žihadlem jako vosa, takže také dokáže bodnout několikrát. Kromě toho nacházíme v čelstvu trubce a také dělnice. A zde oblíbený easter egg pro moje žáky, zdravím především Pepu a Magdu. Pokud budete chtít jedničku, tak mi napište, co to je včelí trubec, co je pro něj typické, a jakým způsobem trubci vznikají? Tyto informace najdete jednoduše, jsou velmi běžně dohledatelné. A co se týče dělnic, tak oni obvykle mývají naplánovan život. V prvních hodinách života jsou z nich čističky, které se starají o čistotu v úlu. Kolem čtvrtého dne života se z nich stávají krmičky, které krmí larvy. Kolem šestého dne se z nich stávají kojičky, které se starají o svou královnu. Kolem 12. dne se z nich stávají stavitelky, které se podílejí na stavbě pláství. Ty mají úžasnou architekturu a jednotlivé koje jsou z takových šesti uhelníků, které do sebe krásně zapadají. Kolem 18. dne se z dělnic stávají strážkyně, které stráží ten úl a kolem 21. dne se z nich stávají létavky, které vyrážejí na cestu za potravou. Určitě víte, že v čelstvu fungují také chemické látky, kterým říkáme feromony, Stačí, aby bodla jedna jediná včelka, včelí žihadlo nejde ven, včelka jak se snaží, tak si vytrhne část toho zadečku, do okolí se dostávají feromony, chemické látky, které ty včely podráždí a celé včelstvo začne být agresivní. Obvykle platí, že u jednoho bodnutí nezůstáváme. Taková asi nejvíce přijímaná hypotéza říká, že to včelí bodnutí se zapíchnutým žihadlem má být velmi nepříjemný zážitek. Představte si živočicha, jak má v kůži zapíchnuté žihadlo a teď si ho chudák snaží vylízat, odstranit ze svého těla pryč. Příště si nějaké otravování včel určitě rozmyslí. Ještě jednou zopakuju informaci, že při bodnutí žihadlem včelky obvykle umírají, protože se jim celé žihadlo vytrhne. Mimochodem, včelí jed se může využívat pro léčebné účely, kdy se opravdu jednotlivé včelky přikládají na tělo, aby nás bodly. Zástupce například včela medonosná. O tomto druhu se v poslední době velmi intenzivně hovoří, protože s těmi včelství to není růžové a je zde asi několik příčin. Chemické postřiky, roztoči a možná i měnící se klimatické podmínky. Tak a my máme hotovo, já doufám, že dnešní informace pro vás byly přínosné a alespoň maličko zajímavé. Příště se podíváme na brouky a to bude naše poslední kapitola. Já vám děkuji za pozornost, a budu se těšit u dalšího videa. Naslyšenou.